Hele, takže tady v tuto čtverečku budeme mít tu 1907, tam bude. Já ještě klikni nejsem ty načtený. Sedmičky, prosím tě. Ty sedmičky takhle tady dole, tady u toho budete. V tuto čtverečku na jeho pravý straně, jo, E9 pravá strana, všichni ostatní tak jděte takhle na tu hranu, B7 mi pojede doprava, s tím, že mi tam ještě Lord Devil, tak mi pojede sem, jinak všichni ostatní, tak je ten počáteční nájezd takhle sem, jo? A ta 907 kde? 907 tady u toho kepu mi zůstane, jo? Jo, tadyhle myslíš, aha. Kam se prostřeluje ten objekt 260? Prosím? Kam se prostřeluje ten objekt 260? On má jenom objekt 260. On má 260. Normálně, z boku a do motoru, hele. On má vepředu lepší pancíř než je 4. Na věži taky, vepředu. Tam toho musí strávit hodně času. No life. To už někde bych... Ale chlapi, zatím stůjte, abyste když tak viděli sem s těma heavinama, jo? Teda heavinama, metkama. Tam někdo musí koukat, že jo? Dobrý hej, od Tartiny. Teď jsou tady u mě, jo? Za tím barákem nahoře. Jo. Tam můžete někdo koukat, ne? Já co dělá ta J7čka tady? Tam měla být tady. J7čka je tady, trvá. Jo, my máme na těch metkách bychom mohli mít prostě výhodu toho, teďko tam musí střílet Tartiny, že jo? No jak budou střílet taky. Ty heaviny nebo ty metka? No tady tu ty heaviny, jo? Dobrý, jdu na ně. Ty je sedmičky naše tam musí držet. Z tebečka jsou na A0. Mám hodit někam to ty naše bordely? Jak chceš? To moc netlačej, můžeš to vyzkoušet, hoď to tam nabíjet, za ten. A co mám dát, tu sedmičku nebo osmičku? Na B0 zkus, tam jsou měkký tanky. Ještě počkej no. Dělostřelectvo je pod úhlem 45 stupňů od základny, jo? Tak... Pěkně. To třiky bych mě koupil. Přímej hit od Conquerora. Já jsem ho taky vyslal od Conquerora. Dobrý, takže ty to jde, to je fajn. A kolikrát to můžu použít za bitvu? Jednou dělostřelectvo, jednou nálet. Ale pozor jo, tady to opadá. Jdou tady. Tak hele, tady nemůžou projet, koukněte co my tady máme za baterii. Ne, už tam je, pojďte ho. Nesmí odjet. Jako tady mají fůru tanků a tady je Artina, že jo? Ale chlapi, prosím vás, těma metkama musíte střílet, jo? Leoparda někdo musí sundat. Nastřílej ze zadu, Snakeu, tady ty sedmičky dostávají zezadu. Jako oni mají tanky tady, že jo, protože tam nikdo nekouká. Ale ty metka musíte být nějakým způsobem rozprostřený a bránit jim v tom, že jo? A ty sedmičky vůbec nenakoupili, když oni vám na jíždí předěla vůbec nekoupili. Já furt cítím s těma sedmičkami. Jako já nechápu, jak se vám mohli dostat tady sem, že jo? Tam někdo má koukat přece. No tak tam někdo nekoukal, no. Jako my jsme tady s těmi sedmičkami střípli ze zadu. Nás to rozstříleli. To nechápu. Jste to neřekli dřív? Ale na těch... to tady říkal. Na těch metkách tam je základ, že vidíte všechno, my jsme vůbec neviděli ten příjezd. To bylo hrozný. Jako já jsem baťákem hlídal tohle a oni najednou přijeli odsaď, jo. To mi vůbec není jasný, jako co, kam ty metka tady koukala. Kávo, to byl klepec. Vy tam stále lidi? Jsem dostal od metka a od Conquerora. Já nechápu, jak můžete všichni stát tak, že ani nikdo nevidí sem, jako na tom kopci no, to tady. To mi taky není vůbec jasný. To je dobrý. Tak znovu lépe radostní. Znovu lépe radostní, musíme jim něco vzít. Normálně, tak mi prosím vás, nejezděte do tuté široké ulice, ale jenom na kraj takhle. Jak jsou tady ty okýnka. Jo, jenom aby jsme prostě měli to pokrytý.
potom vlastně i tady na tu ten kraj, z toho kraje byste měli spotnout, tuto mi pojedou heviny. Fčka mám zůstat někde vzadu, abych to tak rozděloval. Tady potřebuji, tady zůstanu já a ty můžeš někde vzadu stejně tak pade Bčko, jo? Puste ty E3, jsou pomalý. Tak a zkusíme zjistit, kudy k nám přijedou. No to vypadá, že jdu všema směroma. Tadyhle posílají ty metka podle mě. Kouká někdo sem? Aspoň trochu? Já tam koukám. Jo, do týž velký ulice. Tak, už máme bomby. Do tuté ulice nikdo nenajde, jo? Pak se může... A svítím a dávaj mi... ta metka. Ty vole, mě lítá pi... Co to je? Jak to sečí? Tak, bachádně přicházíte vy v HPčka, já svítím, netuším odkud. A tam mám beta. Budu brát tu Rima. Dobrý, v klidu, v klidu. Takhle proti nám hráli jedný. Pak to vždycky vzali tu Rima, takhle, a tady nám vysekali tohle z tu stranu a metka nás vzali zzadu. Tak oni mají 3 metka jenom, že to. Spíš se bojím, aby nám ty metka nepozorovaně neprojeli tudy. To by jsme vzhledem koukám, to by jsme spotli. To už tam vidím. Měřka tady, na té ulici. Na levo se to hejbe. Už tlačil, za chvíli přijedou ty metka. E3 taky tak, jde. Ale tady máme 2 kila. Ale fotříku, tady jsou ty kila, měř se tam jedna trojka. Tak jak si, když tam vyjede metko, tak mě dá z toho, že jo? Spoko. No tak zůstaň takhle no, ale Juris tam je odřízlej. Žaku, ty teda koukej na ty metky. Gambino. Jedeš pod metky? Proč nikdo nedal? To víš to jo. Fotříku, jsou ty metka zvuku. Nejku mám za tebou? A zůstat tady. Táhni se, já ti pokryju už. Ty vole, co to nedá hrát, kurva, to možný. To je do země. Dobře si, vstaň se. Nemůžu. Jsem na pásu. Ty mi tam lítá úplně neskutečně ping. Ale nejsi sám nebo. Já jsem se chtěl zaparkovat do baráka. Ale prosím vás, zkuste mířit všemi směry, jak jste jakoby do kruhové obrany. Zajdo, ty stůj tak, aby si pokryl Žakovi záda. To je ono, to je nepokryl. Žak stůj tak. Potřebuji doplnit, ale je trojku jednu, dobře. Já ji vypnu. Dobře. Dvě trojky, trošku si couvně, zaď na vás najdou ty jakýla. Gambo, ty koukej jenom na ty metka, prosím tě, pokud to bude. Není to vůbec špatně rozehraný, jo? Jenom si musíme držet HPčka.
Vedem do APčka. Zajdu na tu čtyřku, zajdu já na tu čtyřku, nemůžu, já tam mám dělo od tý. Od tý čtyřky, jo. Ale už mám kouhelek. Na parénku to odmítí. Žaku, ty nemáš nabito? Teď jsem dobil, teď, ty to nebude mít. Pěkně zajde. Ne, prostě ne, ty jo. Hele, Margare! Jo, ty už jsi umřel. Leží, já přes tebe nemůžu takhle. Ta sedmička. Mhm. Chlapi, buďte vysajskripovan tak, aby oni vás, vám tam vyjížděli, jo? Teďko Peugeot vypne tu ten beťák. Já tady potřebuji pomoct už. Peří, hlídej tu levou stranu, já tě pokusím přikrejt. Potřebuji pomoct s těma metkama. Tady to pošli. Zajda může zabít tvoje škyry. Dobře, zajdo. Teď může to eklopak. Můžete pěkně. Teď další IS 4 na ale Fotříkovi se někdo může pomoct. Snažím se, dělám co můžu. On je za vrakem. Dobře, dobře, Fotřík. Kambino, dobře, chlapi. Jo, eklo na ránu. Ale v klidu, jo. Ale... Marku, rychle vypůjde. Maro, ten je nachystaný pro tebe. To prdele. Jdem, jdem, jdem. Maro, dej ho. Bacha, bacha, okay. Fotříku, zprava beťák. Já to vidím, já nemám úpravy. Jo. Ale nikam se vytečně nežeňte. Dobrý baťák. Fotřík stačí, když se zatáhne a jo. Marek si vypnul to kilo. Marku zpátky, zpátky kouká na tebe, jo? Takže musíš dopnout. Prdele, nemám už hity. Baťák ujíždí. Jak nemám už hity, vole, tak... Kolik jich vozíte? Ten, ale plichta dobrá po nás, ne? Jo, jsi vyhrál, tak dobíte. A teď stačí remíza, když bráníme. Stačí remíza, aby jsme se vrátili zpátky. A vík, oni jsou úplně v prdeli. Jsou no, ale ten baťák ti může vůbec, že jo? Na vanu, v pohodičce, pěkně. Dobrý. Hele, baťák tady. To bylo naivní. Ale já jsem tě šklikal, ale jemu to prostě vyletělo, já nevím. On tě měl doměřenýho, že čekal, až tam jedeš. Já jsem měl Amorek. Já vím. Jo, a Gambino může dopředu, tři možná taky. On to nekepne. No právě bych nikam nevyjížděl, zrovna ale... s těma trojkama. Tak jako když půjdu spolu, tak... Fakt. Jaj. Škoda Gambino. S tím máte si s tím kilem, máte si s tím kilem se stáhně k bejzu asi. A... No to chce vědět, kde doleva, doleva jeden. Do CVčka s devátou tedy nenaskakovat asi, že? Ne. To já ne. Dneska CVčko není. Potriku pojde popred těba. Dneska CVčka nejsou, jo? Ty vole. Nemáme kam jít. Budou bedničky, jo? Jo, jo, bedničky už jedem. Fotříku, tam si měl být umířený, tam to bude jasný, že bude, ale on je rychle jak svině. Ty jsi ho trefil nebo z krtka si dal? Aha, bedničky proti pirátům. Spadlo to těsně pod něj. No to ti možná projde. A svítí mi, kde tady je. Tady já svítím taky. Ukruhuje. Tak jeďte kepovat. Tak jdem zase dolů střihne, ne? Už jsou tady bedničky proti pirátům. Teď oni to jedou už dávno. Aha. Co dáš? Já doufám, že nemá hýta. Mám hýta. User left to spíš na háčko, no. Ah. Ten rád, to TVčka. Jo, krtka, ty vole. Chytněte ho! No, už je pozdě.
hlavně se E3-kou. Dobrý setup, ty E3-ky tam asi vodingaly dost. Ty vole. No, teď znova, ale. Jedna E5-ka, tak mi zůstane klidně tady, opatrně jenom u toho kepu, no, to, vem si to prosím tě na starosti, ty Mates. A Žaku, ty mi jeď jenom sem a budeš prostě čumět sem a střílet všechno, co... No prostě pojedeš na H9, na ten kopec a budeš prostě střílet a tak dále, jo. S těma všema metkama jedeme takhle zadem a tady to vyčistíme. Tady prostě tuto všechno... Já udělám s tím bečetem přímý spot, jo, Mecníku. Dobře, dobře. Ale Mecníku, musíme to tam... No? Chceš na bázi zase tu 907? Ne, když tam mám E5-ku, poslouchejte mě, chlapi. E5-ka je tady, že jo, opatrně. Opatrně E5-ka druhá tady a ostatní prostě letíme tady, tady to rozbijeme, rozmátíme, možná tam spotneme i ty Conquerory a jeďte zadem prosím vás jo, ať vás nic neto nevyspotuje, že jedeme ráž. Žak je furt off, už. Už je, a mě neshodí nič. Tímhle ovšem počkáme, jo. Jeďte proti ním podél TT, jo, ať jestli tam chytne Martiny. Nejsou tady. Tam nejedu. Vůbec tady nejsou. Ne, zpátky, zpátky. Jestli tam nic není, tak tam zůstane ten bečet a všichni zpátky, jo. Roger. No oni teď útočit nemusí, že jo? No právě, oni budou kempit, že? Jak to? No protože my útočíme. Tak dobře, tak to stáhněte zpátky a jděte, hejte normálně do kepu. Přes kep, přes kep. Budou stát? Tam budou stát? To budou jatka. Ale nejlepší je tady projet po mostě prostředkem, pod tu hranu. No, nebo tak, no. Váze, když tam mají tu vyvinu. Takže jak? Hele, ale už je tady spotli, jo, ten leopard. Jo, chci nějaký. Hele, co tomu děláme? Ty 907, všechny 907 pojedou tu tady prostředkem. A jakmile budou tady, tak ostatní se rozjedou tu tady, jo. Tady se připravte ten zbytek někde a pojedete tu tady, jo? Tak se nejdřív seřeďme ty 907, ne? Určitě, určitě. No my tady taky nikoho nemáme, že jo, v tom rohu ještě. Kde ještě? Tak kdo pojede první? Ta E5-ka to může vzít na ten před s váma. My tady ještě nejsme. Tak to když se potom Snakeu řekni, kdy máme jet. Něco spotuje tady už ve středu. Prosvítíte se na druhé straně. Pustíte kopec. Na naší straně. Já si myslím, že oni nás budou chtít sežrat asi. Maťo. Snakeu, tady ta E5-ka musí pryč, jinak mě tady vy to. Ty tam, ale ty tam musíš být, tak tam občas zkus spotovat, jo? Prosím, já tě tam potřebuji, aby kdyby zajel do kepa, abyste nemohl spotnul pro tu druhou. Tam musí Artina vyprášit toho leoparda na slepo. No a kde on bude stát, mi řekni. Tak tam v tom jediném křáku, co tam je. A jenom, že tady nakupuju teda jako. Tak nenakupuj. Tak se schovej a svít, až se budou kepovat. Ale najíždí. Leopard. Hele, jeďte. Ten prostředek vymaďte a jeďte zároveň tuto, jo? Za tím leopardem něco musí být stejně tak jako za tím bečetem. Jo. Jedeme. Jedeme, Gambo. Jo, heaviny mají tady, ty prostě nemůžou stihnout se vrátit, že jo. To beťáka vysypte za jízdy, ten prostě, nebo lord se o ně postará. Ten baťák a zbytek, aby jel? Jo, a tu ty tanky jeďte po hraně, ať vás nestřílí ty sedmičky, jo, hele, už se vracejí. Hele, to STBčko, Žaku, ten je tvůj, jo. A co jsi chtěl? Bojovat nebo cap nebo jak to chceš? Co uznáte za vhodný, musíte ale něco tam udělat. Tři do capu a zbytek zkusíme zdržet. Ježišu, ale, si ty jsme jo, tři do capu a ostatní proti ním.
tady proti tomu, ty 907 musí se postarat o tu tanky. Toho baťáka musí někdo vyřešit tohle a zbytek musíme jít do těch. A hlavně se dohodněte na tom kepu, jasný? Tři já na kepu a ostatní jeďte proti něj, jo? Hlavně ty metka, jako ty heaviny tu. Ty metka nahoře, to tam nesvítěj. Baťák na hraně. Vypnem ho. Toho baťáka, co tady toho blížšího. Chlapi, tady máte za sebou tam. Baťák jde dozad, sakra. Toho baťáka... S těma airpodkama už se hněte, abyste mohli střílet, chlapi. On má jeho ramni. Já jdu po něm. Tohle Leoš. S těma STBčka, ale teďka to musíte nakrapit z boku prostě. Jo, střílejte ty sedmi. Ale v kepu jsou jen dva? Proč jsou v kepu jenom dva? To zase neumíte. Já jsem byl hitovaný, já jsem musel vycouvat. Když se to neudělali jenom práci. Dobrý, hele, v klidu. Jo, máme čas. Máme čas, hitujte si ty tanky, co k vám přijíždí, jo? Potřebujeme tady ty metka, musíte sežrat to nahoře. To nahoře, tu je sedmičku tady na těch kopcích. Ty dvě STBčka. Ještě 260. Tam dělal GCčko na ráno. Abych jel sežrat už, ne? Tady bacha na ty střední. To už musíte zvládnout. Vytřelejte tu, to je STBčko. A hejbejte se, mají dvě arty. Dobrý, dobrý, hele chlapi, ty E5-ky, tak vám tam jdou pomoct tady. Potřebujeme dopnout tohle, ty pade MK, potřebujeme dopnout a E5-ky dobrý, musí na heaviny. Dostali tam pěkný damage. Ty arteny hlavně najít rychle. Jo, to je fakt, E5-ka, tu tady pro arteny, jo, prosím tě. A nebo to můžem kepnout, ne, teď arteny, to je úplně jedno. Arteny svítí. Zapte tu sedmu, to je... Že jo? No máme 3,5 minuty, takže teď už je to v pohodě. Já jdu na záchod. Dobrá práce, kluci. Pěkně, pěkně to bylo. Bluze, no, a teď tam máme znovu Charkov. A možná bych s tím hledáním těch artin vyloženě nechvátal. Tak to sedmou, no, zabít. Jo, Mates to vyřešil, ten si nechvátal. Jsou vystřelený. V obě, jo? Tak tam najďte aspoň ve dvou, které jako... Pášení a skill, chlapi, teď. Je pětka může kepovat, že? Ne, to je jedno, vykašlem se na to, musíme jenom zabít. Takže časově už to vychází, to že to je fuk, no. Pěkně vymyšlený. To druhou jenom naspotovat, ne? Teďka vyndaj o typu. Je vybitá, ne, říkal. Teď je vybitá, teď vystřelila. Už je. To bylo pěkný. Já jsem čekal, kdo se chytí, víš, potýpko? Jo, aha, to je super, no. Pak Snakeu řekni myšlenku a jedem. Myšlenku, vybrat si jednu stranu. Hele, ty pojedeme, vole. Tady se mi na genguje ten I4 na tuto a ostatní jeďte takhle tu tady, jo? Tu levou. A ještě to má i zůstatníma, jo? Snakeu? Šede dvojka, tak prostě zůstaň třeba svít jenom tady, budeš na decap, jo? Nemáš nápoj. Jsem postral. Kam ta I4? V pohodě. Jenom tady do tuto, aby si spotoval tuto ulici, jo? Do té ulice nemá nikdo pozerať? Do jaký? Do té strednej. Tyřka. Teď tam kouká ještěrka. Je teď už ono. Ano, nebude první fotrike, tak. Tak Edem, rozbijeme, jo, prostě. Oni jsou taky rozdílený, oni ty heaviny tam mají taky rozdílený blbě. A co ty máš kilo? Hlavně ani nejedou první ty 57, jeďte chlapi, jo. Tady je, a norma je do nich, jedem do nich, tady je rozbijeme jako psy. Jo, jednoduchý. Tak ale jedem. No tak když jste tady vytrekli. Aaaa, ty vole. Jeden cíl, chlapi. Jeďte, jo? No tady baťáky. Já to zajedu, jo. Chlapi, jeďte normálně na férovku, jo. Žaku, prosím tě, já ti pomůžu s tou ještěřkou, zůstaň za to, za kempy si na ní, jo. Ty baťáci nám jedou dozad. No, my se přijde tam ty heaviny před to, jo. Máte na to? Prdele! Chlapi, jeďte, ty ekyla nabít týden, myslete na to. Vyřešte si tu skupinu, beru je na sebe. Nabím. Tu čtyřku. Snakeu, můžeš tam? Fotrik otoč to, že je možno. Kluci, vy to dingáte, ty vole. Chlapi, za nami jdu bečeti, hej? No. Musíme přetlačit ty javiny.
rozbité, jo? Lejdo, E-kilo, E-kilo, pojďte do toho E-kilo. Já mám 4 vteřiny. Betče tě nabíjej teď. A ten co třídní je docela ne. Vole, 13, ale já tady mám Betčeta, jo, řeším. Štěrku. On se trefí, ty chlapi, ty vole, jo. Dávejte to, je. Potřebuji tu štěrku dopnout a to kilo. Jedu na ní. Výborně. To full drive, to je laker jako prase tady štěrka. Strašný laker je to. Tyve chlapi, a to je si... nám štěrku. Chlapi, musíte si pomáhat, je to vyrovnaný. Pojďme, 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 vyměte jí. Tu štyrku. Tak. Třem dopnout tyhle baťáka. Na ty baťáky, jo. Já jsem detreklej, ty vole, pánové. Já už máš to nejde. Tak proč tam nejel tak blbě, ty vole, já jsem na to teďko koukal. No, já jsem tam teďko blbě najel, to je pravda. Ale 57 charongu jejich do kepu. Jestli nemůžeš nic jinýho. Ale oni jsou hodně nahitovaný. Vedem v klidu, jo. Za 6 sekund klidu. Ten beťák je vybitej, že jo? Hoď, jo, ty jsi mrtvej, Snakeu. Měl jsi tam na něj něco hodit teďka, ale on byl pek. To je škoda. A ty vás na to zapomněl, ne? No na ale, ty, sto, na ty ale, stovky jste tam mohl plesknout. Jako ten baťák musíte jako nabíjet, jo? Když Juris s Márou tam vyjedou, no, tak teď už je to ale prdolí. Toho baťáku musíte rychle vypnout. Tam bol, Máru, otoč se zpátky, ať tě ať se aspoň dingne. Přebím. Ale a ten druhý baťák je na středu, dechon, jo? Tak je štyrka, bude to tlačit na vás. V klidu, kucí. Další. Ten baťák vypadá, že jede na kep. Možná. No, by to dávalo smysl za jejich pozici. Gambo mají dlouhý čus, nemůžeš jít dopředu. Pojďte, pojďte ho vypnout, jsou rozdělaný. Brat. Tady pomřete, jestli tam pojedete na něj. Marku, jeď dopředu. Jeden umře, ale hele, paťák vzadu. Paťák. Já na něho jedu zezadu, ale musíte vydržet, nechcipnout. Ty vole, vy jste tam neprostřelovali, vy jste tam měli takovou převahu, ty vole, nebyli jste schopni prostřelovat, to je neuvěřitelný. To snad není možný. To je škoda. To jsem posral, já to svítím a nevidím odkud. Ale bych aspoň dal nějaký, vole, damage, vole. Ale vidíte, že to vyšlo, že to šlo proti ním prostě, tam byla jenom prostě výhra, prostřelovat. To byla výhra, to je to škoda. No, no nebyla to výhra, bylo to furt vyrovnaný. No. No bylo. To naopak, ty vole, já si myslím, že jsme to měli vyhrát. No jako vyhrát jsme to měli, ale bylo to vyrovnaný. Hlavně ten koně, 4 heaviny na 3 nahitované bečety, to je na chyba. Na jednoho spíš, na tu je 4 jsme tam byli 3. Pro boha to byl. Radu ti jinu to. Bacha, do prdele, ne. To je jedno, kejdej z jiný přeš. Ne, tohle to jsem posral, já tohle to.